Stea. Tak to nebude Čech. Mm. Ani Slovák. Co tady? Ne, to není stránka. Ach jo. Škoda, já už jsem myslel, že je ta stránka. Co tak trochu... Prosím vás, nepíšte mi do komentářů, že jsem slepý, když neuvidím stránku. Je super. Je super, stránka. Vlastně tohle. Počkej, tady jsem nebyl vlastně. Super. Další stránka. Tři stránky. Tak to nebude rozhodnout. Tak to určitě nebude Čech ani Slovák. Tady nebude říkat, kde jsem. Tegra! Ty jsi slandovala, ty jsi slandovala. Kolik máš životů? 6 budou brlo, ale ne. Tak. Já jsem se psala, to si nějak slandovala. To právě, když bížeš, tak sleduješ. Já nevím, co si píšu, ani to nebudu číst. Já srám. Vidě, pohodě, jdu. Ale jdu. Vidě, Slenderman. To je hrozný. Pro nás slendujeme. Růže jsou rudé, fialky modré. Slender kost a kůže, těžko něco zmůže. Slender přijde tuhle noc, kůž si bere na pomoc. Tam se mám když tak z otrvného pomeranče. To máme. Já to bloudím. Ne, ty mě... Ty mě nevidíš. Nevidíš mě, ne? Co za krabíčou, to nevím, pardon. Valen, něco. Já se z něj slendovala. Já píšu celou dobu. No právě, když píšeš, tak slenduješ. Já tu asi chodím furt dokola. No jo, jdeme na moji metodu chodící. English. Teda promiň, English. Ne, English. Já nevím. Je to nevím. Někdy se snažím drzet. To jsem asi neměl říkat. Tady není strach. Oh, prosím, please don't kill me. Já se slendu. Ale to je Vuk, já tady chodím, nikoho nevidím. Já nevím. Ne, ty se vymlouváš. Ne, fakt, já jsem tady vůbec to neviděla. A vidíš, mám to tu. Co to do pytle bylo? Oni kolektuju, ne, ještě nekolektuju ani stránku. To je blbý. Prosím. Ne. Já nebudu. Co si schovám? Já. Jak to? Já slyším, že mě vidíš. Já slyším podle toho, co říkáš.